22. března bylo krásné slunečné ráno a na březích mimonských chovných rybníků bylo živo. Místní rybáři měli jarní výlov. Naše kamera zaměřila své oko na kapitální kousky. A že bylo co obdivovat. Kam ryby poputují, co přinesla rybám letošní zima a jaké novinky plánuje rybářský svaz v Mimoni, se dozvíte od předsedy svazu Marcela Lahučkého. Zima byla mírná. Jak je to letos s chovem ryb? Jak jste spokojeni s výlovem? Tak zaprvé začíná nám teprve teďkon výlov, takže během půl hodinky to vypukne. Ale zima byla opravdu mírná. Dělali jsme na rybníkách takový ty běžný údržby. Ryba nám vypadá, že tak nějak přežila, přezimovala, ale nebylo to žádný zázrak. Ta ryba potřebovala odpočívat přes tu zimu, měla být víc pod ledem, další zima měla být. Hlavně nás tady trápila, že jsme neměli zamrzlo, tak nás trápili kormoráni, který nám to tady trošku plenili, než jsme na to přišli. A hlavně jsou tady dvě vidry. Opravdu jsou tady, musíme je vyhnat na řeku, aby sjeli z rybochovního zařízení pryč, aby nám to tady neplenili, protože jsme zjistili, že opravdu ten odchyt jejich je dost velký. Takže zaměříme se na ně a budeme se snažit vyhnat. Kam budete ryby expedovat? Takže ryby půjdou pouze do zámeckého parku nějaká část a nějaká část na slepý rameno, protože to máme všecko jenom násadu a pak to budeme rozdělovat do svých rybochovných zařízení. Tady na rybník číslo 3, 4 a 5 a pak osadíme rybník číslo 2, který budeme lovit, já nevím, za 14 dní brništi, takže vlastně ho dosadíme tak, aby jsme měli celou osádku plnou a mohlo vypuknout celá letošní sezona. Jakých ryb je tu nejvíce? Tak máme tady zakumurováno nějakých 4000 kapra K2 o průměru 0,6 deka. Pak tady máme řádově 70 štik generační, který budeme vytírat na líhni. Teď už jsem slyšel, že už se třou, že už vlastně to z nich teče, takže vlastně dneska odpoledne zahájíme vytěr. Pak tady máme nějakého jesena, nějakého candáta, nějakého lína. Uvidíme, co vlastně přežilo, až to vyndáme všechno do kádí, tak pak budeme chytřejší. Chystáte nějakou novinku? Novinku chystáme. Požádali jsme Krajský úřad Libereckého kraje o vítěr jelce jesena, který je hájený, a mníka jednoho úseno, který je hájený, takže dostáváme výjimku na 5 let, takže vlastně začneme s chovem těchto druhů, které jsou vlastně ohrožený, a budeme je vysazovat do ploučnice a na další distribuci po celé České republice. Kolik rybářů se dnes podílí na výlovu? Dneska nás tady sešlo asi 22 rybářů. Jsou to vlastně staří kmeti, kteří vlastně chodí pravidelně. Takže vlastně musí být jim dík, protože vlastně opravdu nikdo nemá zájem dneska se podílet na nějaký práci v rybářství. To je katastrofa. Rok od roku je to horší.